Slunečné počasí nám jasně dokazuje, že se blížíme k polovině prázdnin. A i když vysoké teploty lákají spíše k válení u vody, u nás v regionu jsou lidé stále aktivní, a to nejen v organizování akcí pro dospělé. Kam umístit děti během prázdnin je problém mnoha rodičů. Řešením jsou dětské tábory. Volatické sdružení zorganizovalo příměstský tábor s mnoha aktivitami nejen v lese. Jednak usnadní maminkám zajištění vlastně hlídání v době prázdnin, protože prázdniny jsou docela dlouhá doba a není jednoduché tady tuto dobu pokrýt jenom babičkami nebo dovolenou. A děti zároveň potřebují zážitky, vyběhat se, zažít spoustu legrace, být s kamarády, takže tady toto nabídlo rodinné centrum rodičům. Věková hranice zde není zcela pevně určena. Většinou na tábor chodí děti od první třídy, ale tenhle tábor už umožňuje vlastně vstup malým dětem, které jsou předškolní a chodí do rodinného centra během roku, protože zde navštěvují různé kroužky, takže takový tábor můžou i ve věku třeba 4, 5, 6 let, i když nechodí do školy, zvládnout. Celý tábor se nese v duchu velké hry s maskotem Ježečkem. A je vlastně v duchu celotáborové hry, která se jmenuje Strážci lesa. My jsme si vlastně první táborový den ujasnili, kdo to Strážci lesa jsou a co máme hlídat a co budeme vlastně v tom lese střežit, aby jsme to zachránili před zlým čarodějem Mrakomorem, a o to se budeme každý den pokoušet a plnit nějaké zkoušky. Děti jsou rozděleny do družstev a sbírají body. A zachraňovali jsme skřítka, sem tam dřívko, který byl uvězněný v lese, uvěznil ho tam čaroděj a přivázal na strom, a my jsme museli plnit vlastně tajné úkoly na stezce, aby jsme ho vysvobodili. Děti se naučili poznávat lesní rostliny a zvířátka. Poli byly takové jednak, aby to nebylo jako ve škole, aby se cítili děti tak, že neplní vůbec žádné úkoly, aby se proběhli na čerstvém vzduchu, aby jsme se zasmáli, aby se protáhli. Mě to bavilo, že jak jsme šli na tu procházku, jak jsme vysvobodili od Ježička to kamaráda. Ty zažitky byly hodně pěkné a ještě by jsem to chtěla zůstat. To bylo těžké, jak jsme měli to vrači nebo to hadí vajíčko. Nejvíc se těším, až budeme odpoledne vařit led kvr, který Mrakomor vypije. Podle reakcí dětí se tábor organizátorům velmi povedl. Obce a spolky našeho regionu pořádají během letních měsíců slavnosti, které již mají svou tradici. Letošní počasí těmto akcím přeje. Slavnosti jsou na Hlučínsku tradicí a nejinak tomu bylo také ve Velkých Hošticích. Máme už tradiční obecní slavnost, už to je 17. v pořadí, takže nemám sice žádné výročí, ale to vůbec nevadí. My se bavíme, když nemáme výročí. Hlavní atrakcí celé slavnosti byl fotbalový turnaj podpořený s přátelenými polskými kminami. Ta slavnost obnáší, že tady hrají týmy našich amatérských mužstev jenom z Velkých Hoštic, chlapů. A vždycky tradičně zveme jim združební polské nedzi mužstva, takže celkem máme 10 mužstev, takže je to krásné, že se tady najde 100 chlapů, kteří nejsou profici ve fotbale, ale hrajou jak o dušu tady všichni. S milou chęcią přijeżdżamy do Čech, bo jest tu atmosféra niesamowicie příjemná dla nás z gminy Nędza, takže jeżeli jeszcze wygramy ten turniej, to już będzie wszystko dobrze. Organizátoři také mysleli na děti a ostatní fanoušky. Nejen pro děti připravili různé aktivity a zábavu. Tu máme nachystané různé soutěže pro děti, máme skakací hrad, máme i pro dospělé nějaké atrakce, jsou tady míchané skvělé nápoje, po jejich kožití dvou nápojů, každý už je určitě veselý, kdyby nechtěl být. Celá akce byla podpořena slunečným počasím. Počasí nám vyšlo, já až moc, řekl bych, moc krásně, moc teplo, ale všechno se zatím zvládá, je co pít, je co jíst, takže lidi se baví, takže jsme rádi, že to všechno tak nějak klape. Překvapením pro všechny bylo vystoupení místních seniorek. Opravdu se zapojilo hodně lidí, stalo to hodně úsilí, hodně času a jsem rád, že spousta lidí, kteří se dříve nezapojovali, se teď zapojují do těch obecních akcí, a za to jim všem, i tím tradičním, i těm novým, patří velký dík. Zámecký park plný místních i přespolních, to není v Kravařích nic neobvyklého. Město zde podpořilo jako již tradičně pivní slavnosti. Letos se jedná již o 8. ročník této akce a poprvé je ta akce dvoudenní. V
nabídce byl skřečonský žabák, merlin tmavý ležák, telčský zachariáš a mnoho dalších. Ti zdatnější mají šanci ochutnat cirka 30 druhů piv, ale nevím, který z nich to dokáže. Přejme si, aby to dopadlo dobře. U výčepních píp čekali doslova fronty, aby mohli ochutnat pivní speciály. Aby bylo posezení dokonalé, byla zde také nabídka občerstvení. O občerstvení se postarala firma pana Michala Božoně, která nabízí téměř 30 druhů různých piv, takže ta nabídka je velice pestrá. Návštěvníci tady mají také samozřejmě možnost zakoupit si i další občerstvení. V páteční večer pak vystoupila mladá oblíbená kapela. Vystoupila kapela Jelen, kterou pak následovala kapela Mantel, a v sobotu se návštěvníci mohli těšit z takového mini festivalu rockových kapel, které nám vystoupily před zámkem. Na dvoraně pak to byla slezská kapela Country Karavana a od 8 hodin hrál DJ Mirek Komárek. V druhém dni byli hudebními hosty skupina Jen tak, Pražský výběr a další. Počasí, takže i ta návštěvnost je velice vysoká. Na páteční večer tady by mohlo být kolem zhruba 1300-1500 návštěvníků a i sobota večer je plně obsazena. Fandové soutěže Iron Dog se sešli se svými miláčky v Kravařích na mezinárodní výstavě a soutěži. Místní nadšenci bojových plemen zorganizovali mezinárodní výstavu. Mezinárodní výstavu amerických bulldogů. Měli jsme tady soutěžící od Polska, Slovenska, Maďarska, Rakouska. Bylo tady víc snad ze zahraničí, jak z České republiky. A to už bývá taková tradice, že tady ten střed Evropy se tady setká. Soutěž krásy těchto plemen byla hodnocena v jednotlivých kategoriích. Rozhodčí hodnotila soutěžícím chrup, postavení těla a v neposlední míře také pohyb. Vzhledem k počasí samozřejmě ti naši pejsci trošku trpěli, ale dopadlo všechno dobře, všichni byli spokojeni, já si myslím, že ta soutěž včerejší dopadla velice dobře. V druhém dni proběhla soutěž Iron Dog. Železný pes a tradičně už vlastně 10. rokem to pořádáme v Kravařích. Iron Dog se dělá mezinárodně, je to taková sportovní psí soutěž v rámci celého světa, od Ameriky až po Evropu. U nás se to dělá asi posledních 7-8 let oficiálně. Zde pejsci dokazovali nejen svou sílu, ale také výdrž. Všechno začíná poslušností. Psi musí být v prvé řadě, nesmí být agresivní. Dělá se na to test, aby ten pes nebyl agresivní, aby byl vyrovnaný, aby povaha byla vyrovnaná, a až potom, když udělá takový ten test povahy, se může zúčastnit dalších soutěží. Ty soutěže jsou v běhu, běh na 50 metrů, potom tady zrovna vidíme zkouška tvrdosti zákusu, tady vidíme, jak pes, ten, který se nejlíp zakousne a nejtvrdší zásah má, tak ten vyhrává. Tady v konkrétní téhleté soutěži. Máme tady tahání vozíku z zátěží, tam je to vcelku jednoduché, největší zátěž vyhrává. Pokračuje to dále přetahování lanem a může dnešním dnem, ale to není, může být taky 20 km kolem. To znamená, že majitel jede na kole, pejsek vedle něho běhá 20 km, ale dnešního dne to počasí nám to nedovoluje. Jako každoročně se tato akce těšila velmi pěkné účasti. Měli jsme včera 25 psů z celé střední Evropy a dneska je tady 6 psů, kteří dělají Iron Dog. V první řadě bych chtěl poděkovat městu, celému vedení města, které nám tady pomohlo. Bez jeho pomoci by se to asi nemohli organizovat, tuhle tu soutěž. Takže ještě jednou moc děkujeme městu. Kobeřice byly plné smíchu při soutěži Hry bez hranic. Bavili se nejen diváci, ale také sami soutěžící.
pořádá to tým Rosocháč, je to fotbalový tým. Soutěž si získala svou tradici a příznivce nejen u diváků. Týmy jsou 4, soutěží je celkem 6. Celkově je to věnované venkovu. Týmy se podrobily náročným úkolům, kde byla důležitá nejen vzájemná spolupráce. Soutěžící sbírají vajíčka, budou sklízet brambory, jezdí na lyžích, budou nosit vodu ve džberech. Já myslím, že soutěže jsou dělané tak, aby to zvládli, ale pozor, není to nic jednoduchého. Potřebují kondičku, potřebují se domluvit, potřebuje tam být souhra týmu. Já myslím, že pokud tohle všechno mají, tak mají šanci na vítězství. Soutěžící se během plnění úkolu zapotili nejen při běhu. Akce je výborná, už jsme se zúčastnili loni, sice jsme obdrželi poslední místo, o to víc jsme se těšili, protože nemůžeme skončit určitě hůř. A příprava, no taková ta klasická letní v hospodce, v restauraci a podobně. Příprava probíhala asi tak, že jsme se dneska poprvé sešli a seznámili se, protože jsme tým složený vlastně ze 4 vesnic, 3 vesnic a vlastně ještě jsme se někteří ani neviděli, takže naše příprava byla nulová. Já myslím, že přípravy budu až potom. Na další rok. Utužení kolektivu. Víceméně jako každý rok jako kvalitní jako trénink byl, jako v hospodě hlavně jsme se připravovali, protože tady mícu jako to nejde vydržet, takže pár piv samozřejmě bylo a uvidíme, kterou pádne nakonec. Vypít pivo dlouhou slámkou není tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. Akce měla stejně jako v loňském roce velký úspěch. Chodí čím dál tím víc lidí, takže počítáme s tím, že budeme pokračovat i nadále a budeme připravovat podobné soutěže i další roky. Spolek Dámský čtvrtek zorganizoval letní grilování. Bylo zde o zábavu postaráno. V podání vlády Hrona navštívilo toto odpoledne mnoho známých osobností. Ženy z obce Darkovičky se pravidelně jedenkrát měsíčně scházejí u zajímavých aktivit. V červenci za nimi přijelo Rádio Impuls, které si tuto obec vybralo v rámci letního grilování. Paní Hanusová, která pořádá v Darkovičkách každý měsíc ženské čtvrtky, pozvala vlastně Radio Impuls na dnešní grilovačku. My jsme tady spolek žen z Darkoviček, jmenujeme se Dámský čtvrtek. Máme vždycky setkání jednou za měsíc. Na severní Moravu zavítal společně s týmem Rádia Impuls i známý herec a bavič Vladimír Hron. Já vítám zahradní posezení, protože mám rád, když se sejdou přátelé, posedí, pokecají, takzvaně zaspívají si písničky, takže zpívat budeme i písničky, které si myslím, že si pamatují a že se přidají ke mně, takže jsem si připravil takový best of od každého trošku. Později dorazila také další známá osobnost z rádia, zuřivý reportér Aleš Růžička. Takže jde o to udělat tady nejenom žranici, grilovačku, ale hlavně, aby byla dobrá nálada. Letní party, jak má být. Co by to bylo za slavu v Darkovičkách, kdyby nepřijel třeba Karel Gott. Takže přáteli, krátce po narozeninách budu zpívat na svém open air koncertu v Darkovičkách. A i když naše láska dávno nemá dík. Spokojenost a dobrou náladu všem popřál i starosta města Hlučína. Dovezli vlastně veškeré ingredience, včetně piva Neálka, nějakého masa, opekání a vlastně jsou tady občané Darkoviček a ostatní, kteří si užijí, si myslím, krásné slunečné odpoledne. Já všem moc děkuji a doufám, že to tady v těch Darkovičkách bude žít stejně pořád krásně jako dnes. Přítomní se výborně bavili, tančili a občerstvovali dobrotami z grilu. V horkém dni hasili žízeň pěnivým bokem. S krátkým souhrnem zpráv jsme již u konce. Důkaz, že se na Hlučínsku ani v létě nezahálí, jsme vám podali. V příštích dnech se opět vydáme do terénu, abychom natáčeli zprávy o vás, pro vás.